Je důležité vážit si lesa, je důležité vážit si vůbec celé planety, protože to je naše životní prostředí. To nám dává možnost, proč tady vůbec jsme, proč tady můžeme žít. A my si to bohužel ničíme, aniž si to uvědomujeme. Les je důležitý z mnoha způsobů, z mnoha hledisek. Představte si, že vlastně planeta se tady vyvíjela nějakých 4,5 miliardy let. Rostliny, to bylo posledních pár milionů let a my jsme tady na konci nějakých 10-20 tisíc let. Ale tím způsobem, jakým jsme jich ovlivnili, tím, jak využíváme přírodní zdroje, jak plýtváme, to tady nikdy předtím nebylo. My si toho nevážíme. Nevážíme si ani těch funkcí, co ten les má, co nám dává. Ono to není opravdu jenom dříví. Je to zdroj vody, je to zdroj vyváženého právě klimatu. Opravdu zmírňuje klimatické extrémy. Poutá ten oxid uhličitý, který je pravděpodobně tím, že se nám tady otepluje. Kdybyste například neměli les 300-400 km od pobřeží moře nebo oceánu, tak dál na pevnině nemáte srážky. Česká republika, srdce Evropy, jsme uprostřed kontinentu. Pokud ty lesy nebudou jinde, blízko moři, tak my tady srážky mít skoro nebudeme. K lesnictví jsem měl vztah od mala, chtěl jsem už opravdu na základní škole být lesníkem. Když se paní učitelka ptala, čím bychom chtěli být v 5. třídě, tak já jsem jí napsal na papírek, že bych chtěl být něčím nad lesem. Vím, že se mi smála, že by to mohl být mrak, ale já jsem chtěl být lesníkem. To se mi nakonec povedlo, když jsem šel na vysokou školu, studoval jsem lesnictví a tam ke konci jsem opravdu tíhnul k tomu, abych zjistil, jak to funguje, tak jsem se specializoval na ekofyziologii lesních dřevin, proč ty rostliny takhle fungují, proč odpovídají právě tímhle způsobem na změněné klimatické podmínky, na různé stresy, stresové faktory. A to mě nakoplo právě jít dál na postgraduální studium. A dokonce jsem byl zaměstnán, a kde jsem se profiloval jako vědecký pracovník, tak to bylo Centrum výzkumu globální změny. Teď jsem na vysoké škole, pracuji na Ústavu zakládání a pěstění lesů, což je stěžejní lesnická disciplína, a učím studenty, jak změna klimatu má vliv na lesy, lesní hospodářství a jak vybudovat nebo postavit tu nejlepší strukturu lesa, která tomuhle všemu odolá. Největší motivace v práci, tak to jsou určitě mladí lidé, studenti, kteří mě motivují. Je to určitě to, že pořád se něco mění. Je to to, že i ta technika, technologie je dopředu a mám opravdu různé chytré nástroje a instrumenty, kterými můžu zkoumat a odpovídat právě na ty otázky, proč a jak to funguje. Takže to mě motivuje a příroda, samozřejmě ta krása a rozmanitost té přírody, protože tam já objevuju, jak mě to prostě pořád udivuje a fascinuje a fascinovat asi bude na dosmrti. Na slam jsem se já nepřihlásil, budu upřímný, přihlásili mě jiní, přihlásila mě paní prorektorka, pokud vím, nebo ona mě oslovila, ale vím, že mě oslovila na základě nějakých zkušeností nebo předchozích vystoupení nebo exkurzí, přednášek, které já mívám od dětí základní školy přes střední až další. Takže já rád sdělím, co vím a rád upozorním lidi, veřejnost na to, jak důležité je zachovat les a že les se bude měnit. Les se nám mění pod rukama, aby opravdu nebyly upjatí na tu strukturu monokulturu lesavěkových tříd, to znamená smrkových porostů zasazených jako vojáci v řadě, ale aby si zvykli na to, že bude čekat les trochu jiný, možná řídší, strukturně bohatý, pestrý rozhodně, ale že třeba nebude tak jednoduché tím lesem projít při sběru hub.